Tak jo, lidi, no. Mě to zase vypadlo, moc se omlouvám. No, mám se, že... Já jsem se jenom musel přemístit. No tak jo. No, mám pocit, že se teď budeme učit Pokémony. Tak, chytat Pokémony. Dámy a pánové. Děti by se tady mohly dát skýp takovýhle ty věci. Je to by bylo žůžo, no. Ale já bych to viděl, ale Lechonk? Mám to Lechonk, ne? Jsem viděl umetal Lechonk. Ale no, Lechonka na týmu nechci, je to taky přesně. Co vy? Když jste to hnáli, používali jste na týmu Lechonka? Pojďte to hnál někdo? Aspoň Koko dostane nějaký levely. Co byste řekli, kdybychom používali Talonflame? Viděl jsem mu ve spoustu videí, že padají do badají. Takže bychom mohli zkoušet. Co by na to? Tak jenom musíme najít Fletchlinga. Což kdo neví. Kdo neví, co je to Fletchling, to je jeho před evoluce. Mám se, že jsem slyšel. Ne. Ale tady letí. Pohněte se na ně. Počkat, já se hned ozvu. Ano. Už ho máme. Fletchling. Toto si chytíme. Damage. Ještě jednou, ale mohli bychom ho moc chytit. On banal na docela hodně. Pokeball, leď. A máme ho. No, máme svýho dalšího Pokémona. No, Koko se naučil nový útok. Lítající normální. A jak ho jen pojmenujeme? Je to holka. Tak. Fifi. Tak tady máme Fifi. No, asi by jsem to viděl, že už možná budeme končit. Tak tady to asi ukončím. Nebojte, za chvilku zase udělám nový video. Tak, uložíme si. Tak, bye bye.